Při tvorbě návrhu na oživení náměstí Míru v Tišnově bylo pro Markétu a Petra Veličkovi naprosto zásadní udělat nový centrální prostor, který uvozuje historickou budovu radnice. Radnice se otvírá při příjezdu od severu, při ukončené aleji. Otevře se vám prostor, ten prostor dostane i ta kašna, kterou jsme zachovali na tom původním místě. A kvůli které, byť to není tak zřetelné, jsme vlastně posunuli celou tu hlavní osu oproti dnešnímu stavu. To znamená, že ten výchozí bod nahoře u ulice Rígrové a dole u náměstí jsme v podstatě natočili a vyosili, zvláště kvůli kašně, to byl jeden důvod. Ale druhý neméně důležitý důvod, proč jsme vlastně odsunuli tu hlavní trasu, bylo výškové převýšení mezi touto částí náměstí a ulici Kostelní a ulice U Pošty. Je to z toho důvodu, že v okamžiku, kdy jsme posunovali křižovatku směrem od budovy, tak jsme dostali dostatečnou vzdálenost, kde se nám podařilo vyrušit celkem nepříjemné schodiště na tom hlavním tahu kolem pošty směrem ke kašně. A mohli jsme vlastně zpříjemnit do budoucna, když to bude realizováno, bezbariérový průchod na tu centrální část toho náměstí. Podobnou úvahu, tedy bezbariérovost, vtiskli do propojení centrální části náměstí s Kostelní ulicí. A to pomocí schodiště, nárožního schodiště u takzvaných stodol, doplněné vlastně o malé schodiště, které známe dnes. Nicméně to by mělo být pouze poloviční a vlastně jenom v té spodní části té začínající opěrné zdi. Celá ta plocha, v maximální míře jsme se snažili najít prostor pro vytvoření roviny. Rovina pro nás je plus minus 2% sklonitosti kvůli vodě. Nicméně 2% jsou právě taková sklonitost, že lidské oko není schopno rozeznat, zda je to rovina nebo je to klesání. To jsme nakonec našli pomocí tady téhle trojúhelníkové plochy, vymezené kašnou, pobytovým schodištěm a vlastně osou od kašny směrem na ulici Kostelní. A tady v těchto prostorech zhruba 450 metrů čtverečních potom vzniká opravdu rovná plocha náměstí, kde můžou být umístěny taneční parkety, nějaké dočasné jeviště a podobně. Architekti se rovněž měli v zadání soutěže zabývat tím, co udělat s soukromým pozemkem horní části náměstí, kde v minulosti zanikla nárožní výstavba. My jsme tam samozřejmě pro ten veřejný zájem, tak jsme tam navrhli plochu venkovní knihovny, vzhledem k tomu, že naproti je škola a nějakým způsobem by to mohlo být využíváno v tomhle duchu. Zároveň jsme ale počítali s tím, že v okamžiku, kdyby investor se rozhodl tady tuhle parcelu a proluku zastavět, tak by mu v tom nemělo být nějak extrémně bráněno, protože celé to nároží je opravdu nedostavěné a když se podíváte z Květnice na panorama města, tak tam evidentně prostě chybí zakončení urbanistické oproti té hmotě, která vznikla na začátku toho 20. století naproti v té frontě. Naopak průluku v jižní části náměstí vedle staré radnice řešili novým objektem. My jsme tam dávali pouze objem, který by umožňoval využít toho terénu, který je pro náměstí sice nepříjemný, ale v případě, že umístíte budovu do terénu, tak vám vznikají vlastně určitá podlaží, které můžete obsluhovat z té spodní části. Proto jsme uvažovali vlastně z ulice Brněnské vjezd do parkování, který by bylo podzemní a vlastně propojený podzemní s budovou radnice. A vrchní patra
by mohly sloužit buď jako administrativa, anebo jako rozšíření toho trhu, toho prostoru pro trhy jako krytá městská tržnice de facto. A aby ta mozaika byla realizovatelná i v okamžiku, kdy se město rozhodne, že tento objekt nepotřebuje v nejbližší budoucnosti, tak jsme vlastně vymýšleli střešní zahradu, která by v případě neexistenci té budovy mohla se promítnout přímo na tom terénu současném vedle rodnice. Hlavní promenádou budou pěší procházet ve stínu stromů. Na alej pak bude navazovat jednoduché stromořadí v rámci západní fasády a rozšiřuje na úkor současného parkování prostor prochozí. Aby to náměstí se nemuselo předělávat každých 10 let, proto jsme nějakým způsobem vzali v úvahu globální změny a oteplování a při návrhu třeba té vegetace a stromů do aleje a do stromořadí jsme navrhovali druhy, které jsou odolné jak vůči suchu v městském prostředí, tak vůči různým znečištěním, které jsou samozřejmě z užívání těch ulic přirozené. Zároveň ty technologie v současnosti už jsou na takové bázi, že v okamžiku, kdy zajistíte pro ty stromy dostatečné technologické zázemí pod povrchem, které není vidět, tak je reálná šance, že budou opravdu prosperovat a nebudou to takové ty stromečky v zádlažbě nebo v parkovacích plochách, jaké jsme zvyklí u supermarketů vídat. Co se týká parkování, snažili se dodržet počty parkovacích míst, které byly v zadávacích podmínkách soutěže stanoveny městem. Město sice bude muset nějakým způsobem omezit parkování, nicméně je tady nezbytné zachovat určitý počet na to, aby to náměstí fungovalo a aby vlastně bylo dostupné pro všechny, nejenom úřady, ale instituce, které na náměstí jsou další. A vlastně ta diagonála toho parkování nás napadla nejenom z prostorového hlediska, tak aby jsme se dostatečně vlastně dostali do toho profilu, ale také z důvodu vlastně nějakého zpomalení té dopravy, protože to parkování samozřejmě šikmé z hlediska najíždění a výjíždění bude vždycky prioritní pro ten jeden směr té jízdy. Parkovat se bude moci z obou dvou stran, ale vlastně bude záležet na pohodlnosti těch řidičů, jestli budou chtít vlastně zaparkovat přímo na náměstí nebo někde jinde. A myslíme si, že je to docela potřebné v dnešní době vybalancovat tu potřebu automobilové dopravy versus pěší dopravy. Otevřenou kapitolou v návrhu zůstává osvětlení samotného centra 10tisícového Tišnova. Naše vize byla taková, že z vrchu přilétá vlastně osvětlení směrem k historické radnici. To osvětlení bylo takového charakteru, aby bylo slavnostní, zároveň aby neoslňovalo, aby nevzbuzovalo pozornost, proto vlastně tady existuje těch 6 lamp velikosti 12 metrů výšky, což je dostatečná výška k tomu, aby člověk jdoucí v parteru nevnímal samotné svítidlo. Takže se to svítidlo nestává vlastně součástí toho parteru jako takového, ale je to nějaký záchytný bod při dálkových pohledech. A k tomu doplněno osvětlení spíše bodové. V některých případech jsme chtěli podpořit nasvětlení objektů městských domů. A zase z toho důvodu, aby v okamžiku, kdy to světlo odrazíme od nějakých fasád nebo od nějakých kšiltů na fasádách, tak dostáváme přirozenější rozptýlené světlo přímo v tom prostoru. A vlastně ta nálada potom toho celého prostoru večerní je jiná, než když máte v současnosti ty LEDkové bodové osvětlení, které vlastně přímo cílí na určitý perimetr toho záběru.
Změnou projde i prostor za radnicí, kde začíná naučná stezka Cesta hrdelního práva. Vzniknout by tam mělo malé komornější náměstíčko v rámci městského organismu.